a tady to, tady je oheň, sakra, ne. Musím si rychle tady něco vzít. Třeba, já nevím. Tohle. Jo, tohle. Dělej, uhas to, dělej. Že tady. Ne. Sakra, ne. Doprčit, dělej. To byl awful. Že tady. Ne. Sakra. Ne. Tak, je to odběr na mých dva kanálech. Dobrý, takže teď to rychle uhasit. Rychle. Ne, co děláte? Tohle nikdy neuhasím. Pomoc. Kam mě to vedeš? Hej, co to kurva je? Máš přece to uhasit, ne? Nemůžeš mě tak někam nechávat. Já říkám, že mě to vyhazí z baráku. Ne, nevyhazuj mě z toho. Nech mě. Navíc já si udělám avatarky zase, aby jsem nebyla taková, že jo? To. No. A taky já možná asi já teďko tady budu hrát s nima a až jo, mám něco říct. Já asi budu končit, takže dejte mi prosím odběr i na tom mém druhém kanále a ahoj!